Tak, ahoj, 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 všechny zdravím po dlouhý době, asi tak po týdnu, nečekaně u hry Minecraft, tentokrát to nemyslím ironicky. Takže vytvoříme si nový svět, protože v tom starém, jak jsem kdysi začínal, už nebudeme pokračovat, že se hodně se věcí změnilo, já o tom vůbec stejně nevím. Takže dáme znova, let's play, navíc jsem ten svět, myslím, že stejně smazal. Takže ono to je jedno, dáme nový mod, je hardcore. Je to samý jako survival mod, ale zavřeno na... Jo, jasný. A máš jenom jeden život. Jasný. Jo, hraješ na těžkou obtížnost a máš jenom jeden život. Což samozřejmě určitě nechcem, protože to bychom si udělali zpět tak na 5 minut. Takže si dáme radši zatím normální. More Wars Opticons. A teda... Mrkneme na to. Spoustu věcí nových. Opravdu nespočet, že ani nevím, jak se co vytváří už. Takže tenhle ten první pád bude takový vstupní, jako aby jsme se rozkoukali. A já si pak přečtu, nebo spíš půjdem se nějaký návody, jak se co vytváří, protože tam jsou nějaký elixíry a nějaký magicky a všechno možný a nějaký všechno možný ty. A docela se mi to koukám seká. Ještě něco upravím moment. Tak, zkusíme, jestli to bude, protože se mi zvedly FSka, takže jo, jde to. Super, F5-ku bychom se měli podívat, jo, jasný. Takže, žádný skiny nemám, nic novýho. Takže koukám, že to jsou nějaký kuřata napravo, to myslím, že je výdrž, můžeme sprintovat. Jasný, to už je tady docela dlouho. Dobrý, takže měl by tady být prales, v jedna dvojce, měl by tady být golem. A... Jo, hraje to na těžkou obtížnost, teda mám na hard, no pak vám to klidně ukážu, takže teď si musíme se klasit nějaký to dřevo zase, že? Takže, jelikož to máme na hard, tak si musíme postavit nějaký přístřešek. A na hard zombíci umějí bourat dveře, to je taky novinka, v jedna dvojice. Vyšla asi nedávno, jako není to nějak extra dlouho, co vyšla, možná týden, nebo nějak tak to je. Takže budou dveře, jo, golemové teda tady jsou, ty vytvoříte pomocí vlastně stýlových kostiček a ty vás vlastně bránějí a vlastně bránějí i vesničany, takže útočí jakoby na zombíky. No, dále tady někde v paralelce nějaká kočka by tady měla být, kterou si můžete ochočit v podstatě stejně jako psa. Tím, že jí dáte, myslím, že rybu nebo maso, něco z toho. Nebo obojí, jakože funguje, ale nevím, jestli maso nebo něco jiného, teď nevím. Ale myslím, že ryba tam byla 100% napsaná. Jo, pak můžete dávat nějaký ohnivý sračky do těch vystřelovacích sviní. Což dělám já se šípama. Předtím jste tam, když jste chtěli vystřelit něco ohnivého, tak jste museli vlastně dát tam šípy a předtím jste museli dát lávu, že jo? Co se týče dotazů, kdy bude adventure mapa, kterou jsem dělal, zatím jsem to pozastavil, protože... prostě je taková nálada, že prostě to chci udělat a pak mi do toho něco vleze nečekanýho a prostě mi to bude náladu zkazí. Takže prostě nemám chuť teď nic dělat, teď si chci prostě jenom zahrát Minecraft, se prostě podívat, co se tady změnilo. Jo, taky tady můžete dělat vyšší stromy, tím, že dáte nějak 4 sazeničky, 2 na 2 a použijte kost a ono vám to vyroste, jakože prostě 4 kmenové, měl by 4 kmeny a měl by líst do výšky někam, blablabla. Jo, zvýšila se teda i dvakrát výška, takže můžete stavět dvakrát výše, to určitě budu chtít vyzkoušet brzo. Tak, a to je snad možná všechno. Jo, jenom jsou inteligentnější vlastně mobové, takže zombíci prostě už neskáčou jako bez hlavy třeba do lávy, creepery taky ne, a už třeba obejdou a jdou si za váma. A vesničané jsou taky chytřejší, utíkají před zombíkama. Myslím, že jsem četl i dokonce, že by měli mít děti, dokonce i. Už tady byly předtím jenom módy, že ty vesničané měli děti, teď už by to mělo být i v té základní hře, tady ty. Mně by se docela hodilo, kdybych našel nějakou vesničku a tam bych se prostě přiteplil a krásně tam byl, ale se mi asi nepoštěstí, protože jsem měl v Normandii. Takže, a už se stmívá, takže bude za chvilku sranda, protože já hovno mám.
No a já teď vůbec nevím, tamhle nějaká to, já prostě nevím teď nějak kam mám jít. Já bych potřeboval nějakou zeleň, prostě já jsem nějaký prdelí. A já jsem se, že mi to moc docela křičí, já jsem to ještě stlumil. Bože, tamhle je písek, poušť, to mi nepomůže. Tady je kraf jak na to. Počkej, já bych si mohl prostě teď udělat úplně, vidíte, už prostě vlnu, už jsem tam. Já si teď úplně jednoduše udělám tohleto. Si udělám takhle klacky. Tohle si prdnu sem. Dělám si sekeru. Takhle, já už jsem to fakt dlouho nehrál, takže já fakt nemám praxi. Navíc předtím, jak jsem hrál, tak... Tak co je? Tak jak to bylo? Počkej, jasný. Já, jasný. Tak jsem hrál v Create Mode, takže jsem nic nevytvářel. Jo, takže vlastně XP. Jo, tady ještě můžu vlastně XP, jej. Já jsme s kámošem mluvili ve škole, že z tohohle bude jednou vovko, vám povídám. Z tohohle bude... To už mi tak řve nějak extra. Z tohohle, z tedy té hry bude jednou vovko. V podstatě i už teď můžete z tady té hry udělat prostě jakoukoliv hru, ať je to třeba takový ty plošinovky, jako třeba Bomberman. Jo, to všechno se dělá. Takže v podstatě v tady té hře můžete udělat jakoukoliv hru. Ještě to se řve moc muzika. Já přeju, abyste mě slyšeli, že já nevím, jak to v tom videu bude teď to. Jak to v tom videu bude znít. Takže teď si zabijeme kravičky, aby jsme si když tak udělali popřípadě nějaký to brnění. Plus měli nějaký healy. No, myslím, že třeba zatím máme dost, aby jsme přečkali nějakou noc. Ale teď bych třeba nějakou ovečku, nejlépe řečeno. No. To je taky moc pěkný, jako ovečka tady nikdy není. Abych se mohl udělat postel. Nějak už nás moc nebrzí, že nepokračujeme. V tamtý mapě navíc. Byla to ještě stará verze, takže myslím, že by tam nešel hodit prales. A když už teda jsem to tak půl roku nehrál, tak myslím, že začít od začátku není špatný nápad. Myslím, že jsem level 2 teď právě. Takže úplně úžasný. Úplně levelu, úplně cítím se úplně z plný sil. Nevím, co tady získáváte tím levelováním, jestli s tím získáváte nějaký, že se vám pak líp bojuje třeba s těma zombíkama, nebo jste třeba rychlejší. Opravdu nevím, to budeme to muset nějak zjistit. A mi třeba pište do komentářů, to je jedno. Každopádně, ono to nějak půjde. Když jsem hrál Minecraft jako první, dejme tomu, prostě hrál jsem to jako jeden z prvních vůbec lidí v České republice. Nevím, kde prvně to vyšlo, tam to určitě hráli už dřív. Ale já byl jsem jeden z prvních lidí, co to hráli v České republice a co o tom v podstatě pověděl ostatním. Byl jsem i první, kdo natočil takový jakoby video, ono to mělo hodně slédnutí, ale jelikož jsem byl lama a točil jsem to přes mobil, tak jsem to pak smazal a doteď toho kurevsky litu. Protože to video by teď mělo tak 100 tisíc slédnutí. Protože to bylo fakt, dejme tomu, fakt jedno z prvních videí, co bylo vůbec o Minecraftu. Pak se o tom začal bavit nějak gamepage a tak. Já už ani nevím, jak jsem ten Minecraft objevil. Ono to bylo nějak, že jsem někam vlezl a tam mi to bylo doporučeno jako nějaká novinka, nebo prostě někde jsem něco četl a tak jsem si to zkusil a hrozně mě to chytlo. Moc lidí to tehdy ještě nehrálo. Odpověděl jsem o tom, říkám, ve třídě jakože v tom a hned se to jako chytli a tak. No a pak to začalo hrát moc lidí a už mě to nějak moc nebavilo. No ale týle, já jsem na nějakém ostrově, mě je k hovnu. Já si budu muset... No tady je chobotnic. To je, kam jsem se já prst, no já budu muset někam emigrovat, jo. Já tady na tom ostrově nebudu. Já nevím, já tu vyřeším úplně jinak. Já si postavím loď, pamatuju si, jak se staví loď, pamatuju si. A prostě, tady na tom sněhu nebudu, to je takový... Nejhnusnější na tomhle Minecraftu je prostě ten sníh a... Já třu travičku zelenou a pěkně, aby tam bylo všechno možný a tak dále. Takže ty chobotnice by nic neměly dělat. Myslím, že by měly jenom dávat
barvu černou, ingoust jakože, s kterým se obarví vlna. Myslím, že můžete obarvit i bílou ovečku a získat, jo, barvou můžete obarvit jednu tu ovečku a tím získat potom, když ji zabijete, až třikrát vlnu, takže ušetříte za barvu v podstatě, ale nevím, jak je to v praxi, to jsem jenom tak četl. No, protože jsem jde na Šedém moři, počkej, tady se něčím dávali tohleto, jasný. Moje námořnický instinkt mi říká, že jdu někam do brdele. Ty vole. Co se v tom mám vyznat, tomhletom? Měla by tady mapa, ne? Mapu si musím vytvořit, že? No jo, já už ještě věděl, jak se vytvoří mapa. Myslím, že nějaký papíry a dřevo nebo něco? No tam je, běží napravo nějaký radar, tyjo, nebo co to je? No, to je úžasný. Render, dates, suspend sound. Up the likes. Jo, další novinka, já, hele. Další novinka je, že tady můžete používat lampy, už můžete vytvářet lampy, takže už nemusíte svítit torčema, ale prostě luxus, dali sem lampy. Takže teď si připadám jak Columbus, který objevil Ameriku, teda snad jsem teď nepadá něco jako blbost, myslím, že to bylo ono. Mně děje pěsně, můžete se extra neto, neláká, když tak se omlouvám, pokud se válíte teď svých aparáte ze židle. Ale myslím, že jo. Takže... ahoj. Já nevím, jak se dělají nůžky. Máš smůj, zabiju tě. Všichni nás zabiju. Takže ty si připadám, kdybych objevil novou zemi, Ameriku, a zabírám si a jdu jinak Indián. Jo, ještě novinka by měla být to, že ovečkám dorůstá vlna, což jsem nevěděl, že to ještě není. Já myslel, že jim automaticky má dorůstá už od začátku a ono to bylo v updateu až. Ty vole, snívá se jak chovar. Počkej, zmatkuju. Dělám si tady úvody. Dělám si, ty vole, měl bych makat. Dělej, ještě něco zabije. Dělej, jestli něco zabije takhle brzo. No. Hop, tak, teď se cítím docela v bezpečí. Radši to ještě zkouknu. Au! Nebij mě. Ježiš, já jsem zvyklý z toho creep mod všechno dávat na jeho ránu. Ty vole. Kurva. Už to stojí nějak pomalu. Ne, fly mod tady taky nebude fungovat. Prostě zblblej už to. Tak. Stavíme rychle, co se dá, takovou prostě chajdu, nebudeme ji pak ani bourat. Jenom ji rychle postavím a už koukám, že další změna v Minecraftu je, že už nemůžu stavět o 3. Že takhle vždycky, když jsem rád, tak jsem mohl tamhle dolů postavit. Už to jde jenom o 2, že musím jít fakt dolů. No což, a je to takový zbržděný se mi zde. Takový pomalý, no nevím. Zvláštní to je. Šmaria. Dveře radši ani dělat nebudu, protože by mi okamžitě zbourali. Takhle. Taky můžu skákat nějak míň, nebo já nevím. No, nevím. Jo, takhle. No to nikdy nešlo, že bych musel takhle až hodně blízko. No co, už je jedno. Au. A kdybych aspoň něco viděl, ale nic nevidím. Já se za chvilku postavím postel a jdeme spát, jenom musím zvýšit trošku strop. Op. A nešlo dřevo. Tak. Hop, tak. Tady máme vlnu, ty akorát 3. A prostě byste měl stavit, ne, opak, paráda. Tak teď bych měl takhle šoupnul postel. A teď bych takhle zadělal tohleto a ještě tohleto. Tady takhle. Tak je docela zvláštní, že něco vidím. A měli bychom se vyspat a přežít. Tak uvidíme. Tak uvidíme. Proto, že je den. Uděláme se. A, výborně, skutečně jeden. Takže výborný, tohle tady všechno necháme, to zatím nepotřebuju. Akorát si vytvořím asi mečík. Vytvořím si 2, protože venku budou asi nějaký nepřátelé. A musíme sehnat... vlastně nějaký kamínky. Aby jsme mohli postavit pec a ohřát si v podstatě první maso. Takže
Tamhle kostlivec, super. Já myslím, že bych ho mohl dát dřevěným. Oh, jsi ale svině. Jau! Utop se! Dej mi kost. Je. Mám jí. No, splatili jsme životem. Hele, ono jde stakovat maso, co to je? Rough beef, rough pot, takže to jsou dva druhy masa už.